Dorazilo ŘSD. Já představím tedy pana Radka Mátla, ředitele výstavby. Tak, děkuji moc krát. Já se omlouvám, že jsem odběhnul. Já jsem pana Mátla v tomhle směru trošku zaskočil, tak za to se moc omlouvám. Každopádně mu hnedka předávám slovo. Chtěl bych ho požádat jenom, jestli by nemohl krátce ve třech větách komentovat, jakým způsobem ŘSD na BIM nahlíží a jestli to vnímal jako nějaký potenciál pro další diskuzi, jak dál. Děkuji za slovo, mám se trochu zaspožit, že jsem přišel později. Doprava byla trošku komplikovaná od nás Kačerova. Každopádně já jsem rád a chci poděkovat Sdružení AVI, že tento seminář uspořádalo. My jsme o tom debatovali na několika jednáních s panem generálním ředitelem a určitě snahou ředitelství silnic a dálnic je, abychom moderní technologie začali využívat. Tato moderní technologie, která se v tuto chvíli používá zejména v tom pozemní stavitelství, to znamená, je určená spíš pro budovy a tak dále a neúplně se využívá v našem projektování silnice, dálnic nebo případně nějaký další pozemní komunikací, je určitě metodou, která nám může přispět k tomu, abychom ty projekty měli výrazně kvalitnější, než je máme nyní. Samozřejmě snahu, že to silnice, dálnic je taková, aby ty projekty, které jdou do soutěže, které se potom staví, byly co nejdokonalejší, aby byly v největší technické kvalitě a z toho důvodu samozřejmě chceme, abychom využívali veškeré tyto moderní technologie a mohli ty projekty jednotlivý stávec dokonalovat. Z toho důvodu je potřeba samozřejmě vést na tomhle diskuzi, je potřeba si říct, čím tato metoda by může být prospěšná pro naše stavitelství, zda by opravdu zpřesní ty projektové dokumentace, zda by v tom 3D projektování budeme schopni postihnout všechny ty aspekty, které prostě naše problematika přináší. Víme, jaké máme problémy, zejména s určením prostě sítí, s přesností sítí, víme, co potom je, jaké máme problémy s vlastními potom uspořádání těch komunikací, z hlediska jednotlivých vrstev komunikací a tak dále. Z těchto důvodů samozřejmě my jsme rádi na tu diskuzi, já se tady i zúčastním, chci vidět ty výhody a nevýhody z hlediska toho BIMu v rámci projektování pozemních komunikací, protože zatímco já jsem o tom tak slyšel více, co jsem i si dohledal kdekoliv, tak jsem spíše slyšel o tom, jak se to využívá prostě při projektování těch staveb pozemních, takže jsem sám zvědavý, jakým způsobem je to využitelné pro tu dostavbu dopravní infrastruktury. A my tuto chvíli na ředitelství silnic a dálnic už chystáme určité pilotní projekty, na které bychom si tuto metodiku zkoušeli. Samozřejmě hledáme projekty, které jsou právě zatížené tím, že jsou velmi komplikované, jsou v komplikovaném území, jsou prostě v nějakých oblastech jako velkých měst, aglomerací, to znamená kde máme třeba velký problémy se sítěma, jsou tam prostě jak inženýrské sítě, tak i třeba případně nějaké další problematické záležitosti, a to znamená projekty, které jsou prostě postiženy tím, že ta chybovost z hlediska tady ty problematiky může být poměrně velká a pak to může způsobovat problémy ve výstavbě. Takže určitě připravíme nějaké projekty, na které bychom si tuto metodiku vyzkoušeli. Když se nám osvědčí a bude prostě aplikovatelná i další projektu, určitě to budeme z hlediska ředitelství silnic a dálnic nadále rozvíjet a pokusíme se ty metodiku BIM aplikovat i na dalším projektech, které jsou v gesci ředitelství silnic a dálnic. Takže přeju úspěšný seminář a sám jsem zvědavý na jeho průběh. Děkuji. Jo, děkuji moc krát. Jenom abyste věděli, tak to, co ARI oceňuje už poslední roky na rezortu dopravy, je zaprvé personální kontinuita, obzvlášť na ŘSD, a vstřícný přístup ke všem novým názorům a doporučením a návrhům, s kterými ARI přijde, tak my si vážíme toho, že ŘSD k tomu přistupuje velice pozitivně. My vážíme každé slovo, které chceme doporučit. Nechcem chodit s blbostma, ale díky moc.